mluvíme o zásnubách, o takovém tom bodu, kterému směřuje chození, když prostě s někým chodíte. Mluvili jsme o tom, jak je důležité, aby se tady potkali ti dva, nebo aby ti dva, kteří spolu chodí, dívka a chlapec, tak aby si jasně řekli, že opravdu teď je ten čas, kdy už zjistili, že spolu chtějí žít, že spolu chtějí vytvořit toho jednoho člověka a jít společným životem. A pak, že je to důležité, aby ten chlapec, muž, šel požádat o ruku rodiče své ženy. Je to prostě dobré. A samozřejmě, když se k tomu připojí i požehnání v kostele, je to výborné. Pak nastává ten čas přípravy svatby a mluvili jsme o tom, že ten čas je třeba, aby byl dostatečný, protože na tu přípravu je opravdu potřeba hodně času. Zdůrazňoval jsem, že je třeba, aby ti lidé navštěvovali školení, nebo ne školení, rozhovory před svatební, před manželské, aby ještě mohli se připravit dobře na vstup do toho manželství a mohli opravdu zodpovědně to své rozhodnutí potvrdit. Příprava svatby. Myslím si, že to nejdůležitější, o co při svatbě jde, tak je právě ten slib. Ten manželský slib, protože vlastně to všechno, co je okolo, ta veselí, ty šaty a prstýnky a pozvaní hosté, tak to vlastně všechno se točí okolo středu, okolo něčeho, co je vlastně tím zásadním, a tím zásadním podle mě je opravdu ten manželský slib, protože to je ta svatba, to je to, o co jde, to je vlastně uzavření manželské smlouvy veřejně, především lidmi. To vnímám jako to zásadní na svatbě. Všechny ostatní věci jsou krásné a patří k tomu, ale kdyby ten manželský slib tam nebyl, tak je to vlastně jenom nějaká party, nějaké veselí, které se organizuje, ale to podstatné tam vlastně chybí. Takže svatba je vstup do smlouvy jednoho s druhým. A právě proto si myslím, že je dobré absolvovat ty předmanželské rozhovory, protože to je právě čas, kdy ten slib se nějak tvoří, kdy se připravuje. Buď, že se nějak si vezme nějaký slib, který už je připravený, protože těch slibů zazněla už řada a jsou opravdu krásně připravené, jsou hezké, zní pěkně, je v ně všechno podstatné. Takže právě ta příprava toho slibu, toho, co si ti dva chtějí slíbit, je velice, velice důležitá, protože to je vlastně to, k čemu to vlastně všechno směřuje. Vlastně až i to chození, i ty zásnuby a potom i ty veškeré přípravy. Že vlastně tím cílem je, že ti dva vstoupí do smlouvy. A tady se právě ukazuje to, co je láska. Že to není ta zamilovanost, že vrcholem té svatby není jenom řečeno, jak jsi úžasný, jak jsi krásný a jak máš krásné oči, jak jsem do tebe zamilovan, což tam samozřejmě patří, má to tam své místo, to v pořádku. Ale tím základem, o co opravdu jde, je ten vztah, že já slibuji tomu druhému. A co mu slibuji? Slibuji mu, že ho budu mít rád. A kdyby to bylo automatické, tak to není třeba slibovat. Tady ten slib je opravdu něco, co nás zavazuje k tomu, abychom vstoupili opravdu do vztahu lásky, do toho, že opravdu chci toho druhého mít rád. A to nejenom v dobách, kdy se mi povede dobře, ale i v dobách zlých. V dobách, kdy budu nemocný, nebo ten druhý bude nemocný, kdy budeme prožívat těžkosti, kdy se nám nebude dařit, přijdeme o práci, onemocní nám děti a podobně. Takže je třeba, aby opravdu ten slib se připravoval s plným vědomím a aby to směřovalo opravdu k tomu, že toto je láska, toto je to, co k čemu opravdu to směřuje. A potom všechny ty další věci, které tam jsou, tak už jsou jenom doplněním, dotvořením toho slavnostního rázu té svatby i té radosti, která s tím souvisí. A pokud chcete, aby ta svatba byla dnem, na který chcete vzpomínat celý život s radostí, tak je třeba to prostě dobře připravit. Tomu slouží ten čas po zásnubách. Kéž ty vaše svatby a přípravy na tu svatbu, na tento den, jsou dobré a můžou připravit den, na který budete rádi po celý svůj život vzpomínat. Mějte se krásně. Ahoj.